se za tajným dechem naposledy v tomto tisíciletí sledovala celá střední Evropa, úplné zatmění slunce. Dva lidé v nemocnici ve Vrchlabí nezemřeli kvůli zanedbání péče. Na budovu židovské obce v Los Angeles zaútočil šílený střelec. Vítejte u televizních novin. Dnes byl výjimečný den a my jsme ho minutu po minutě sledovali. Snad jste měli alespoň trochu štěstí a tolik očekávané zatmění slunce jste viděli. Pokud ne, tak se můžete podívat právě teď. V naší republice a v řadě dalších zemích se dnes na několik minut téměř zastavil život. Konečně jsme se dočkali tolik očekávaného úkazu, který ovlivnil 10 miliony lidí. Výjimkou nebylo ani naše hlavní město. I přes nepříliš příznivé počasí se přesně o 11:30 nedočkaví Pražané částečného zatmění slunce přeci jen dočkali. Na Hradčanech se nadšeným zvědavcům naskytl impozantní pohled. Bylo to pěkný, určitě. Stalo to za to, no. Myslím, že je to přece jenom takový něco nadpozemského. No. Bylo to hezký, opravdu jo. Jsme naštvaní, přijeli jsme jenom kvůli tomu. Nakupovali jsme a když jsme vyšli ven, začalo pršet. Jsme nadšený, bylo to fakt super, nemělo to chybu. Krátce před 13. hodinou mělo vyhasnutí největší hvězdy dosáhnout svého vrcholu. Spatřit 95% zatmění slunce však hlavnímu městu nebylo ani po třech stoletích souzeno. Tady na Václavském náměstí sledovali zatmění slunce stovky lidí. Krátce po 12:30 se ale zatáhlo, začal foukat silný vítr a pršet a lidé se obávali, že se naplňuje Nostradámovo proroctví. Deprimující je to a úplně mám slzy ve očích, jako to musím nějak úplně zadržovat. Ve chvíli, kdy za temnými mraky probíhal u nás ojedinělý úkaz, se tak ulice hlavního města téměř vylidnily. Ještě několik minut předtím ale lidé, stejně jako na mnoha dalších místech, sledovali mizející slunce se zatajeným dechem a někteří dokonce zapomněli na speciální ochranu očí. Problémy měli epileptici, které ve větší míře postihovaly záchvaty. Nakonec jsme to všichni ve zdraví přežili. Tyto vkusné a jistě moderní brýle se určitě schovejte. Za 136 let se vám budou určitě hodit. Jan Tuna a Martin Krpáč, Televize Nova. Tak zázračný diamantový kruh proplul celou Evropou naposledy v tomto tisíciletí. Tekly slzy i šampaňské a miliony lidí neodradilo od sledování tohoto fantastického jevu ani nepříznivé počasí. Jako první v Evropě mohli postupné zatemňování slunce sledovat lidé v oblasti Cornwallu na jihozápadě Anglie od 11 hodin. Nedočkavě vyhlíželi úkaz zabaleni v dekách a schouleni pod deštníky. V Londýně se prý zastavil život i ve finančních čtvrtích. Mnozí Britové se však spokojili s přímými záběry, které přenášelo speciální letadlo. Paříž, kde nastaly dopravní zmatky, se těšila ze zatmění přesně ve 12:23. Stovky zklamaných lidí zůstaly na nástupištích, protože se nevešly do přeplněných vlaků, které mířily na sever Francie, kde bylo zatmění úplné. Belgie si vychutnávala neuvěřitelnou podívanou ve 12:28. Poslední zatmění tady mohli obyvatelé sledovat v roce 1433 a další je na řadě až v roce 2090. Výkřiky objímáním a tleskáním lidé oslavovali tento fantastický zážitek. V Mnichově začalo zrovna po 12:30, kdy všichni netrpělivě očekávali zatmění hustě pršet. U olympijského stadionu se sešly 10 000 lidí a hleděli vzhůru. Město se ponořilo do tmy a zachovalo si romantický nádech, protože se nerozsvítily pouliční lampy, ale jen blesky fotoaparátů. Ve 12:50 sledovalo na břehu Balatonu oblohu asi 500 000 lidí. I tady se ale zatáhlo, teplota klesla asi o 10 stupňů a začalo nepříjemně pršet. I přesto označili návštěvníci zatmění za nezapomenutelný zážitek, ze kterého běhá mráz po zádech. No a právě u Balatonu jsme měli svého reportéra, takže pojďme se tam podívat. Toľko očakávané úplné zatmenie slnka trvalo iba niečo vyše 2 minút. Už pol hodinu predtým však začala na Balaton zosadať tma, vzduch citeľne ochladol a krajinu zaplavilo magické šero. Mesiac prekryl slnko presne o 12:50. V tej chvíli bolo voľným okom vidieť koronu, ktorá dovtedy zanikala v mesačnom jase. Jakože sme tady smiali, sem tolik takovou dálku, ale fakt to bola paráda. Abych tady jel každý týden, kdyby to tu bylo. Všetci prítomní sa zhodli na tom, že dnešný zážitok bol neopakovateľný. Pre televíziu Nova z Balatonu Lenka Ďurkechová. Na rozdíl od Maďarska v České republice k 100% zatmění nedošlo. V jižních Čechách na Kleti mohli návštěvníci spatřit jen 99% zatmění, ale za to jim vyšlo počasí.
Ti, kteří navštívili observatoř na hoře Kletě, rozhodně nelitovali. Líbilo se mi, že ta příroda hrozně utichla. Nebyl slyšet ptáček, že by zaspíval, nic, cvrkot, koníku, nic, dobrý to bylo. Já zatím jsem hrozně zmrzla. Já se nemůžu vůbec rozehrát, ale je to pěkný. Raději jsme vyslali jeden štáb letadlem, kdyby se počasí zhoršilo. Podařilo se tak natočit unikátní záběry. My jsme se to báli teda víc, protože podle hlášení vlastně jak z Pražské, tak z Brněnské hvězdárny, tak se tam lidi předem už dokonce i prali. Tak tady u nás jako Jihočeši a spol předvedli, že se umějí chovat civilizovaně. V zoo ohrada v Hluboké nad Vltavou některá zvířata během zatmění znervozněla, zvlášť mufloni byli neklidní. V Rakousku mezi Lincem a Salzburgem byl v té době dopravní kolaps. Na hraničním přechodu Dolní Dvořiště čekají celníci zácpy kolem 22. hodiny. Paradoxně však nejlepší počasí i pohled na zatmění slunce měli lidé na Kleti. Konec světa ani jízda apokalyptických jezdců, nic z toho se ani zde na jihu Čech nekonalo. V každém případě si lidé odnesli krásný zážitek. Pro televizi Nova, David Žák a Tereza Bezrouková, Kleť.